Ahoj lidi, já jsem Nemchos a já vás vítám u dalšího videa na kanále Nemchos Crew. Se mnou je tu Taker a na protější straně Krtek. Opět. Už jsme v druhém kole, jak si můžete všimnout. A tak nic. Nevadí. Jdeme dál. S kterou ho rozbijeme teď, tentokrát. To jdeme na to. Už ho vidím. Zásah. A druhý zásah. Vezmeme si tentokrát, bych přidal i tuhle zbraň. A jdeme hrát, jdeme ho rozbít. Jdeme ho rozbít a jdeme tohle i vyhrát. Samozřejmě. Ale pro mě ho musíme najít. Pana Krtka. Taking meds. ¡Me han derribado! Tak pokračujeme dál, jdeme tentokrát se pokusit ho opět zabít stejně jako předtím. Ale prvně si tady vyzvedneme nějakou speciální věc, která by se nám mohla hodit. A rovnou ji využijeme. Právě teď. Neměl by právě nic vidět. Je oslepený mojí krásou. Jako v životě. Ale zdrhnul nám. Nejspíš se pokusí sebrat něco, co by mu mohlo pomoct. Ale neudělal. Musíme ho tentokrát, doufám, rozbít, zabít, všechno možný. Prostě ho rozmést na kopytech. A tady je výborná mapa na sniperky, takhle se postavíte a pálíte. Ale tentokrát jsem si sniperku nevzal, protože jsem si neověřil, jaká je mapa. Což byla nejspíš chyba. Hej, jsem se sekl, nevadí. Tentokrát ho snad porazíme. A rozneseme na kopytech. A vypadá to, že tu máme výhru. A je to vyrovnaný na trupy. Takže je to dobré. Bych být asi trošku přehypovaný, ne? Jakože rád prostě s hypem řovat do toho jak kreten. A jdeme pokročit dál. Takže snad ho porazíme zase a vyhráme tohle celé.
No, není výborný, ale co už. Wiped out. Pathetic. Moc. Tady to vypadá velmi zajímavě. Mého spoluhráče, Takera. Zatím to nevypadá nějak výborně. Čeká, až krtek vyleze a bude moct ho zabít. Já už jsem ho viděl, kde je. Zatímco si Taker ho nevšímá. A Taker je down, nejspíš. Je down. Takže jsme první kolo prohráli